Ahoj, jmenuji se Michal a jsem kameraman s velkou vášní pro motorky a cestování. Se svou kamerou se rád vydávám za dobrodružstvím a přírodními krásami. Ahoj, já jsem Růženka a asi jsem se zbláznila, ale jedu v tom s ním. Společně budeme poznávat a prozkoumávat Čechy i Moravu. Budeme hledat příběhy míst, navštěvovat památky, setkávat se s lidmi, užívat si kempování a nečekaná dobrodružství. Vydejte se s námi křížem krážem Českem. Máme před sebou třídenní trip plný zážitků a úžasných míst. Pojedeme podél Vltavy a přespíme u vodní nádrže Orlík. Druhý den nás čekají hrady a zámky. Dorazili jsme na naši první zastávku, což je zřícenina hradu Vrškamík. A po cestě k němu by měla být ještě rozhledna, která je stejného jména. Můžu tam i kopřivy. Já jdu první. Jo, to mi pomůže teda. Kde jsou kopřivy? Všude. Čeká nás tady prý výlet do středověku. Nějaký labirint by tady měl být, koukám. Středověké hřiště, vyhlídková věž, ovocný sad, dřevěné mosty. Tak uvidíme, co nás čeká. Na hrad! Jedem! Já! Zřícenina hradu Vrškamík. Počátky této stavby se datují někdy kolem první polovině 13. století za vlády krále Václava I. A tenhle ten hrad neměl moc dlouhého trvání, poněvadž byl někdy na přelomu 13. a 14. století opuštěn a od té doby tak nějak chátrá. Tady u zříceniny ještě byly založeny dvě obce, Starý a Nový Kamík. Ačež po tom, co hrad byl opuštěn, tak Starý Kamík rovněž zanikl. Další plán je dojít na vyhlídku nad Vltavou. Zastavil nás tady až zákaz vjezdu, takže tady to zaparkujeme a dál budeme po svých. Trochu to fouká, ale pár stupňů míň, vůbec bych se nezlobila. Boží. Kousek od Solenice. Vltava tady dělá nádhernou podkovu. Jsou tady hned dvě vyhlídky, takže máte možnost podívat se z dvou různých míst, ale už teď můžu říct, že ta první vyhlídka, co je po cestě, je mnohem hezčí. Přiznávám, že dneska jsme trošku líní a tak jsme se neštítili dojet až sem nahoru na Makovou horu na motorce. No taky v tomhletom teple opravdu šlapat do toho kopce by nebylo asi nic moc. Jsme tady úplně sami, máme to sami pro sebe. Takže jdeme se podívat po okolí. Musím říct, že je velká škoda, že v dnešní době se spousta kostelů zamyká a nedostanete se dovnitř, abyste se podívali. Na samotném vrcholu stojím ve stínu kostela svatého Jana Křtitele a Panny Marie Karmelské. Tento kostel pochází z období baroka a býval významným poutním místem pro spoustu křesťanů. A hned za kostelem je i fara, která je trošičku skrytá před okolím a je tady moc krásně. Právě se nacházíme na hrázi vodní nádrže Orlík. Já jsem se moc těšil, poněvadž tohle je monumentální dílo. Je to vlastně největší česká přehrada s největším objemem i s výškou, která je od základu nějakých 90 metrů. Další technickou zajímavostí této přehrady je vodní výtah, který vlastně vozí lodě ze zhora dolů, podle toho, kde zrovna potřebujete být, jestli na Slapech nebo na Orlíku. Musím říct, že jsem z toho úplně unešená. Je neskutečné množství vody to zadrže, prostě hustý. Prostě, fakt jsem z toho unešená. Je to monstrózní stavba, monstrózní přehrada. A když kouknu, jak nízko je to tady a jak vysoko a kolik té vody je, tak je to neuvěřitelný.
Přejte se podívat, kdo tady nikdy nebyl tak jako já, tak z toho budete asi taky paf. Dneska jsme našli super místo na přespání. Hnedla tady u vody, tak se docela těším. Ráno si když tak i vykoupeme, pokud bude už dostatečně horko, což si myslím, že bude. A je to takový poloostrůveček, je tady strašně moc kempičů tam až úplně vzadu. My jsme se teda kousek vrátili zpátky, protože jsme chtěli mít malinko soukromí, tak jsme tady jenom my a tam kousek dál pan rybář. Tak třeba nám poloví večeři. Máme tady při zdi spáče. Čukica, až teď si vylezl sám. Krásný výhled tady tak podáno. Právě se nacházíme na Žďákovské mostě. Teď vám řeknu pár technických údajů. Most byl zprovozněn otevřen 27.4.1967, což už je doba. Má 541 metrů na dílku a bylo tady použito 4,5 tisíce tuny materiálu. Tenhle ten most je nechválně známý tím, že v 90. letech z něj tzv. Orliští vrazy schazovali mrtvoly zavařené v sudech dolů do vody. Měli tak jistotu, že v té hloubce, co tady je pod náma, se jen tak někomu nepodaří tyhle ty sudy najít. I přesto, že vrazy uklidili své oběti takhle důkladně, tak se českým policistům podařilo je nakonec dopadnout. Od mostu je to kodliku nad Vltavou už jenom kousek. A my teď jdeme zámeckým parkem se podívat na Schwarzenbergskou hrobku. Tu hrobku nechal postavit Karel III. Schwarzenberg v roce 1861 a celá stavba má tvar přesného kříže. Já jsem očekával trošku něco jiného, poněvadž jsem viděl fotky Schwarzenbergské hrobky a díky mé neznalosti jsem až tady zjistil, že ta hrobka, kterou jsem chtěl navštívit, je v Domanině u Třeboně. Než se vydáme dál, tak si projdeme tady ten jeden zámecký okruh, který je díky bohu v lese, takže máme trochu stínku a užijeme si přírodu. Jo, je to tady trošku džungle. Zlehínka, au! Jdeme se podívat na výhlídku. Jdete s náma. Náš původní plán byl, že se pojedeme vykoupat. Zkusili jsme asi 3 rybníky a všechny vypadaly nekoupatelně. Tak jsme cestou narazili na Zvíkov, řekli jsme si, že se sem podíváme. Zvíkov patří k nejpřednějším stavbám středověké české architektury a první krok k jeho stavbě nejspíše započal Přemysl Otakar I. někdy kolem roku 1230. V roce 1234 už jsou první zmínky o purkrabí, takže už tehdy musel být hrad alespoň z části postavěn. Největší slávu hrad zažil pravděpodobně za vlády Karla IV., který tady rád pobýval a dal hrad i řádně opravit. A proslýchá se, že prý než byl dostavený Karlštejn, tak se tady uchovávaly i korunovační klenoty. A po Karlovi IV. Už se majitelé hradu docela střídali a hrad začal postupně chátrat, dokonce se zřítila i část hradeb a postupně se začalo všechno rekonstruovat. Práce byly ukončeny někdy na přelomu 19. a 20. století a Zvíkov se stal opět skvostem českého stavitelského umění. A za mě osobně musím říct, že to tak asi fakt je. Hrad působí neskutečně obrovský a ta voda všude kolem, je to fakt tady super boží a nebylo by se mi tady královat. Hrad Zvíkov byl postaven na velice strategickém místě, jelikož je v podstatě skoro ze všech stran obklopen vodou. Z jedné strany máme Otavu, z druhé strany máme Vltavu a tady je jejich soutok. Když tak tě chytám, jo? Ok. Když se budu kutálet dolů, tak mě chytneš, jo? Zapřu se rukou ostrov. Traduje pověst, že ze Zvíkova vede tajná podzemní cesta k poutnímu kostelíku svaté Anny, který je vzdálený asi 4 km od hradu.
Máme za sebou pár horkých dnů a podařilo se nám najet asi 500 kilometrů. Navštívili jsme zase spoustu pěkných míst. Po docela urputném pátrání, po nějaké hezké čisté vodě ke koupání. Kdo by to byl řekl, že to nejhezčí najdeme tady v Praze, v Prokopském údolí. Takže poslední koupáníčko máme za sebou a docela znavení a vyčerpaní se těšíme zase příště. Takže pojďte s náma. Ať už chodíte na výlety ve dvou, kempujete s rodinou, nebo vyrážíte za dobrodružstvím, prostě pokud jste rádi venku, je tu 4camping.cz. Vybavení do přírody.